Ahoj, děti! Na straně nadepsaného 6 v prvním cvičení jsou další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Kdo pak je to na obrázku? Kuna. Rozdělte slovo kuna na slabiky. Kuna. na. Já budu pomáhat slabikami a vyříkejte jednotlivá písmena. Ku. na krátké a složili jsme slovo kuna. Tak, je tady na obrázku. Rozdělte na slabiky. Pomáhám slabikami, vy říkáte písmena. Vrá, v, r, dlouhé a, na. Složili jsme slovo vrána. Dva. Na slabiky. A budu pomáhat. Sta. Ny. Složili jsme slovo stany. A nyní už pomáhat nebudu. Takže slovo slabiky písmena. Čekám na ta písmena. Výborně, tak. M, R, A, K, I. Výborně, pomohli jste mi složit slovo mraky. Jednoduché, hned písmena. Pes. Koš. No, to je náročnější. Chvíli počkám. Sto. Li. A ještě jedno. Ha. Je. Len. Výborně. Tak to je jedno interaktivní cvičení, a tady ještě jedno interaktivní cvičení na skládání. Poslouchejte kolegu. Tráva. Říkal slovo tráva. Rozdělte na slabiky. A já opět budu pomáhat slabikou a vyříkejte písmena. Trá. Va. Výborně. Složili jsme slovo tráva. Poslouchejte. Vrata. Slabiky. Písmena. Bez mé pomoci. Vra. Ta. Další slovo. Hrají. Počkám. Výborně, složili jsme společně slovo hrají. Zase poslouchejte vrací. Tak, a už diktujte. Vrací, tady je, děkuju. Výborně, s malým problémem, ten byl u mě, ale jedeme dál. Hledá. H? L? E? D? A. Výborně, složili jsme nyní bez problému slovo hledá. Tak to byla další dvě interaktivní cvičení a tohle poslední si necháme do následujícího videa.